Takže čau lidi, vítám vás u nového dílu. Bude to nová série z Minecraftu. Tohle to bude spíš ukázka halloweenského texture packu a taky resource packu. Takže můžeme jít na to. Mám si survival. Jsem nechtěl. Asi se survival nebo creative? To uvidíme. Jinak ta mapa je novější. Jako nedali ji tam před týdnem, už tam byla dřív. A Halloweenu jim ji tam nějak dali. Ale dneska je pátek 13. Takže bychom si ji mohli zahrát. Tak, jo, dám si kreativ, protože aby jsem vám to tady mohla ukázat, to je tady vlastně takhle pressure plate. Vy na ní takhle stopnete a to příšera vlastně se k vám přiblíží. Vlastně jsou v tom takhle pistony, docela zajímavá věcička. No. Došlo i slyšet, ty redstone je to tam. Jo, tady takhle se to přiblíží, já jsem tam něčil, tam jsem druhej. Jo, tady jsou potom takhle ty kytky, to je já musím říct, to test tančí. Tak. Jsem takový zapomněla, kde jsem byl. Jo, tady v tom, v té poslední, takže to jsme si ukázali. Koukneme se do toho domu. Tady je prostě tohle, nic neobvyklého. Šatník. To je potom tohle. Nic se nechci tát, takže tady takhle zničím. Tak. Tady jsou oči. To jsou vlastně ty glowstony vlastně. Tak si můžeme kouknout do té dýně. Tady je vlastně takhle otvor. A tady je vlastně jenom ten zelený oheň. Nic pod tím není, akorát potom tohle. Tak. To bychom tak nějak měli. A teďkom se koukneme na tohle větu, protože vypadá fakt jakože zajímavě. Aha, to je jakože nějaký to. Nějaké hotel nebo vězení. Tak asi nevím přesně, co to má být. A hotel to není. Vězení taky ne. Když tady je tohle, to ten normálně hotel nemá, co? Klemříže. To se potom takhle to. A tady je ještě jedna. Tak. Co tu máme tady? Další místnost. Tak já mám tady tohle. Aha. Tak nic. Za knihou vždycky něco je. Tak tady nic nebylo zrovna. Takže jdeme. No. A teď se asi projedeme na horský dráze. Ještě tady se koukneme na pár domů. Tady máme takové dřevo. Další pokoj. Pardon, že je to takhle ničím, ale tohle, jo, to je zlatý jabko. Tenhle Enderman. Takže teď bychom se mohli jet
Teď bychom se mohli jet už projet. Tak, takže tady budeme takhle, aby jsme nezaktivovali tak nic. Takhle, když vlastně půjdeme, tak to vyšle chytle, neboli, jako nevím, jak se to řekne anglicky. Já jsem to zapomněl. No nic. Vezmeme si minecart. Tak. Tak a půjdeme asi doprava. Protože prava je má pro udílený systém. Potom se, když tak můžeme kouknout i... Sakra. Jo. Se, když tak můžeme kouknout i doleva, když bude nějaký čas. Jo, a jinak se omlouvám za to, že to takhle jako je v té blbý grafice. Takhle jinak můžeme vidět oči. A nic neobvyklýho. Jako se nám zrychlilo. Tak. Ty krása, jsou nexpy. Zase to vypadá hezky teda. Tady někde by měly být potom ještě ty další oka, myslím. Minecart. Zanávsky. Dáme si minecart. Tak před nás a přejedeme ho. Tak. Za chvilku tady bude... Co to je? Hezký. Za chvilku tady bude první zastávka, tak? A my jedeme dál. Takže tak my jedeme do podzemí. To je hezký teda. Tam musou dát hodně práce. Jinak brzo natočím i něco s Ondrou zase. Ale ještě nevím co. Možná nahradíme to Jelly Beans. Možná, to nevím. Jestli ne, tak bude něco jiného. Ještě nevím co. Jinak. Budu hrát taky Battlefield online i mise. Potom Mafii mise. Potom co potom ještě? Tak teďka nevím. Jo, potom by se mohl možná natočit i hokej, NHL, ale nevím. Potom si můžeme zahrát ještě nějakou jinou hru. Můžeme si zahrát Uncharted 3, já teďka přesně nevím, jak se to čte, ale to nevadí. Takže za chvilku se budeme blížit k další zastávce. No. Tak. Jestli takhle ty lepky, to je hnusný. Ale jinak jako je to hezky udělaný. To je přes liány. Proč ne? Přes koberce, přes nějaký masožravý kaktusy, přes další masožravý kaktus, který se naštěstí nezavřel. No. Omogo, tam je nějaká pyramida. Tam se teda kouknu. Já se asi takhle to udělám značku, že jsem skončil tady. A pak to dojedeme. Já chci jenom vidět tu pyramidu. To je nějaký chrám. To je fakt hezký. To je bludiště. Jo, to je bludiště. To jsi něco ještě viděl? Aha. To jsou schody. No ale radši to nebudeme bloudit.
Jsem se úplně ztratil. Jo, aha, takže potom se dostaneme vlastně takhle sem. Tady je truhla. Tady je ovce. Supáčka. A tohle je co? Jo, aha. Chápu. No tak jo, ale my bychom se mohli vrátit zase na tu dráhu, jak jsme byli. A jdem. Tady je to předchozí Minecraft. Co teď? Někde tam v dálce. Takže teď jsme vám vletěli do pusy. Wow, ale hezký teda. Hlavně hezký. Takhle proletíme. Dirtem. Línou vlastně. No. Potom už se vlastně budeme blížit k cíli, protože tady je ten čašek, jak vidíte, u kterého jsme tam. A až tam dojedeme, tak bychom to možná asi ukončil, protože nahrávám 11 minut. No, tak. Takže už dojedeme takhle hezky. Takže já se s váma loučím. Natočím, když tak, ještě i jiný videa. Potom ještě si vydáme taky na Mars, kde ten texture pack je resource pack vlastně taky. No, počkej, resource pack nevím, to si jako nespomínám, jestli tam je. Ale to by bylo pro tento díl vše teda. Já se s váma loučím. A čau.